Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím, takže ještě jednou díky za vaši podporu. No a my jsme tady na mé mapě Heyt Baileron, takzvaně Krobotová farma hovězí. No a dneska nás čekají velký nákupy, čekají nás balíky, no a budeme připravovat pole na příští sezónu, a sice kultivace. Uvidíme, co všechno stihneme, co všechno zvládnu, ale toto jsou věci, které určitě bychom dneska chtěli dělat. Tak, první věc je, tebe pošleme, kamarádek, na pole číslo 36. Jeď. Jasný. Takže dneska budeme, jak jsem říkal, dělat trávu. Já mám pole 36 už osetý, mám tam posekanou trávu, takže teď to potřebujeme zbalíkovat a pozbírat. Další věc, budeme nakupovat, já tady mám výborný traktor, tady ten case, takže to bych chtěl určitě dneska koupit, toho case, koupíme ho, vybavíme ho, budu mít další traktor, to je jeden z nákupů, co dneska uděláme. Druhý z nákupů, co uděláme, tak bude balíčka lis na ty, na tu trávu. Tak a sice my máme tady toho Pottingera za 99, ty jasný, dělá balíky, jo, přesně tak, toto my máme, tu folii myslím mám růžovou, jo, určitě jo, takže toto je věc, kterou chci dneska koupit, jasán, tak. Takže tady na to jsme, proto jsme sem přijeli s naším upgradovaným klásem Axion 870. Zajímavý je, že má tam na kapotě, já tady mám ještě nějaký zbytky svých nákupů, je zajímavý, že na kapotě má napsaný Axion 870, ale když se mě hlásí v rámci toho autodrivu, tak se mě hlásí stále, pardon, teď jsem tady něco se díval jinde, tak se mě hlásí jako stále 830, tak nevím, jestli to nedá se nic dělat. Tak a tebe posílám taky na 630, což vlastně pole 630 je tady toto, to je ta moje tráva, a tam mi tady s těma dvouma traktorama a s dvouma lisama na balíky budeme dělat to pole, budem připravovat balíky, a to je pěkná kočena, kámo, pěkný. No a budem dneska prodávat, tady už tu hotovou siláž, kterou tam máme asi 2-3 měsíce díl, takže to dneska prodáme, z toho získáme prachy na ten traktor, na toho kejse, to je tutový, protože těch balíků tam je jak hrom. Případně bych mohl prodat toho krystala, ale ještě tam je jedna věc, kterou bych dneska chtěl koupit, a to je kultivátor. Tak, kolik jsme získali? Dívej se, úplně nádherně, už máme 660, pojďme to poskládat. Dneska budeme hodně využívat ten autodrive. Já tady mám plno tras u sebe nakreslených, jo, hrál jsem si s tím, chápu, že to není všecko úplně dokonalý, ale musím říct, že už mě tady jezdí pěkně. Mám tady plno míst, kam už se mě dostanou pěkně traktoristi, řidiči, takže musím říct, že je to dobrý, člověk si s tím musí vyhrát. Tak, tebe taky pošleme na tu 630 a my jdem na další věc, a sice tady máme jeden list na balíky, přijíždí nám sem druhý list na balíky, no a my teda musíme začít s tím balíkováním. Tak, pojď kámo. Nesmím si zapomenout zkontrolovat tu velikost těch balíků, takže na to hnedka pojďme, 150, tak to je ono. No a pojďme na to. Takže, musíme si načíst tu trasu, šup, sekačka. No, já musím totiž udělat jinou věc. Dlouho jsem s tím laboroval, nešlo mě to. Já musím vymazat trasu, protože tam je nahraná nějaká jiná, a teď dám nahrát trasu, aktivovat. A teď teprve mě tady naskočila ta správná trasa. Hele, třikrát jsem začal toto video natáčet, protože jsem prostě nebyl schopen ty borce donutit tady dělat. Tak, začínáme na nejbližším bodě a toto je Vončo, můžeš jet. Takže toto je jeden, který mě tady bude dělat siláž, a druhý bude tady tento, toto je moc pěkný traktor, hele, já si to pochvaluju, akorát si to tady musím spočítat, abych jel správně, takže ten jede dolů, druhá nahoru,
dolů nahoru, dolů nahoru, dolů nahoru a tady touto bych chtěl jet dolů. Tak, a teď tady musíme tomuto, je to tak, říkám to správně, jo. Tak, a teď musím tady tomuto dát taky úkol a sice pojďme mu nahrát trasu. Jasně, nahrát trasu, aktivovat. Cílová trasa, tak, takhle, nahrát trasu, aktivovat. A teďka ještě bychom chtěli tady všechny body, jasný. No, to je vončo. To je vončo, milá Tončo. Začni na nejbližším bodě a jedem. Počkej, ještě jsem se chtěl podívat, že tam máš... Ještě, počkej. Ještě, tak. A teďka jeď. No a myslím si, že by to mělo fungovat. Že by měli teďka, ten je nahoru, dolů, nahoru, no teď si nejsou jistý. Jo, on jde nahoru, dolů, jo. Já se tady jenom mrknu, že opravdu on se tady bude stáčet doprava. Doufám, že ti tam vypadne z toho balík a že to budeš motat. Jo, růžovej, ten tam má růžový, ten to taky balí do růžová, skvělý. No hele, já to budu dělat dvouma. Bude to rychlejší, zaměřím se trošku ještě víc na tu, tady to nezjistím, ale já předpokládám, že pojedeš doprava. Tak, takže to bychom měli, no a nám sem samozřejmě i na to pole číslo 36 přijel ten traktor, s kterým budeme my prodávat ty balíky té siláže. Já to tady ještě tak budu kontrolovat, že tam ten, no uvidím, to si pak zkontroluju. Takže pojďme na to, máme tady dva, takže to je 80 tisíc, ajajaj, jak to, že myslel jsem si, že tady toho je víc, no ono 100 tisíc za tam, to bylo hodně, no. Nějak to vymyslíme, já při nejhorším tam prodám toho krystala, protože lepší ten case je jako dobrá, ten case je určitě dobrá nabídka a to si nemůžu nechat uniknout. Tak jo, ten se otočil a jede správně, tak to je skvělý. To je skvělý, takhle jsem si to představoval. Tady mě to jako vypadává, to není úplně dobrý. Takže mám tři, ještě mám někde jednoho traktora. Tak jsem se teďka nějak... zasekl, tak, OK. 1, 2, 3, co mě chybí ještě za traktora, čověče? O kterým ne... Jo, já mám jenom 4, tak to jsem kecal. Já jsem si to spletl, OK. Já jdem a proč mě tam ty balíky takhle padají, blbě? No, hele, budu tam zase muset naskočit. Tak. Šups, tento tam taky hodím. Takže tady mám ještě 80 tisíc, to bude 140, no čověče, tak úplně to, hele jo, já tam vlastně můžu, víš co, já tam ještě můžu prodat, jasný, už vím co, můžu ještě prodat nějaký produkty, mám tam nějaký chleby, sýry, másla, jo, to půjde. No a ti tam budou pěkně jezdit dva a já přemýšlím, jestli to potom jakoby nezměním ten rozvrh toho pole, uvidím. Tak, oni to udělají podstatně rychleji teďka, že jo? Jednou tak rychleji, bych se nebál říct. Tak, pojď. Tak, to je vončo. Jasný, to vyjde úplně nádherně. Jedna, já doufám, že to nabereš, jo, myslím si, že jo. Jo, úplně na pohodu. Tak to je skvělý, fajn, bezva prima. Tak, že máme všecko naložený. Tak, pojď. A můžeme tě poslat a to je, tady to není přesto vidět, to už můžu teďka vymazat. Ty teďka zajet obchodník vkládka, to měla být vykládka. A můžeme sledovat, hele, jak on pěkně jede. Jo, úplně super.
kudy má to vezmeš, kamaráde, jsem zvědavej. Jako dlouho jsem si s ním tady hrál, jako dlouho jsem to šteloval, můžem se podívat, jak tady mám ty trasy. Podle mě to teďka švihne doleva. U mě tady jezdějou hajdaláci s kratkou, jasan. No, a to nevadí, to je v pohodě, takže tady doleva, tady je někde, jasný. Je to jak koleje, jak vlák, čověče, tady mám odbočku, tady je zastávka pole 33, tady mám takovou to otočku, kdyby se měli obrátit a změnit směr na druhou stranu, vyhybka, tady samozřejmě bych mohl dělat zase další cesty doleva, no je tady toho mraky, fakt, že mraky. No a... Kde máme? Tady mám toho krystala, jo. Já jako někdo jste mě poradil, že, a to jste mě poradili dobře, že když ho prodám tady, takže ho prodám za dráž. Takže tady ho prodávám za 42 tisíc. Asi ho prodám, čověče. A když bych ho prodával tady přes toto, jo, to jsem nevěděl, tak ho prodám za 38. Takže o 4 tisíce je ten rozdíl v té ceně. Hele, dobrý 4 tisíce samozřejmě. Jo, takže počítám s tím, že bych to asi teda tady toho krystala, že bych jako prodal a místo něho musím koupit toho case, co tam oni teďka nabízijou. To je jako tutový. Takže to je jedna věc, no a tady se můžeme podívat už, jak nám bude najíždět pěkně pomocí toho autodrivu ten traktor na tu vykládku. Mám to tady pěkně nastavený, takže pojď pomalu, hele, nikam nespěchej. Ještě jsem teda nedokázal ho přinutit, aby mě to i vyložil, jo, to, hele, to je dost složitý, takže postupně, mně stačí, když mě tady teďka takhle pěkně jezdí, jo, hele, zastavil, vyložil to, já to prodám, kolik tam bude, mám 66 200, tak to se bude dobře počítat. Tak, jede to možná, když to prodá všecko zaraz, tak to aj uvidíme tu cifru. No, neuvidíme. 3940. Takže 46 540. No, tak to je dobrý. Takže dám ještě jednou 46 000, což bude 158, traktor za 50. No, jo. Dobrý, to by mohlo být. Tak, trasy odstraníme a ty můžeš pomaloučku jet zase k poli číslo 36. No a my se mezi tím můžeme mrknout i na to, jaký máme, jak jsme na tom s produkcí. Hele, krávy v pohodě, jo, no, tam bychom mohli udělat žrádlo, tak to je pravda. Pšenice, oves, hele, dívej se, neprodukuje se momentálně podle mě žádná, nic, žádná mouka, protože tady je naplno, tady je tež naplno, a tady je 540 chlebů, 570, tady je 820 másla, hele, tady máme, hele, 5000 litrů, a tady máme 5000 sejráků, másla, no něco bychom tam měli, čověče. Tak to si pak budu muset promyslet, jestli něco prodáme. Jak to tady vzal, no a když mě jezdí zpátky k té 36, tak už mě nejezdí tou zkratkou, to je zajímavý. No, ale nevadí. Tak, my se můžeme jít mrknout, jak to vypadá tady na tomto. No, hele, toto budu mít jako podstatně rychlejc udělaný, než jsem mýval. Jako za mě musí být to oba dva úplně stejně rychle, že jo? To jako neexistuje, že by jeden jel rychleji. Výborný. Já to tady samozřejmě bych mohl ty čáry oddělat, ale pro ty mý pokusy, který jakoby v rámci toho stále dělám, tak si je tady ještě nějakou dobu nechám. No. Takže to bychom měli. Jo, to jde dobře. Pak když tak tady tohoto budu moc poslat někde jinde. No a tam už nám jede, tady je pěkně vidět, jak nám tam jede ten modrý New Holland. Přijel na tu 630 a za chvíli nám to cinkne. Tady toto dám semka. Ať mě to tady potom nezavazí, až... A už je to tady, už nám to cinklo.
ať nám to nezavazí, až budem dělat ty souvratě. Tak, takže pojďme naložit tady, já bych řekl, že poslední, ale ona to bude asi možná předposlední várka. Tam asi pár zbude, není, myslím si, že jich tam je více jak 24. Tak, pojďme na to. Vytáhneme to rameno. A to, jo, a ještě víš, já budu ještě balíkovat jinde, no, ale to vlastně, no, v pohodě. Mohl bych to obět ještě tady, já mám takový věc, té trávy já mám strašně moc, no. To jako musím říct, že ano, teda. Jo, tak to budu mít rychle udělaný, čověče, tak to jsem nečekal, že to bude zas až tak rychlý, jako jo. To jsem teda nečekal. Tak, pojď. Já bych chtěl ještě v druhé části tohoto videa dělat kultivaci tady toho mýho pole 33, ale nejsem si jistý, že to stihnu, že to zvládnu, no. Tak základem je ten novej traktůrek. Nebo traktůrek, to jsem teď přehnal, to bude traktor, to bude můj nejvýkonnější traktor, který budu mít. Doufám, že to teď nabereš. Jo. Tak, OK. A ty můžeš jet zase obchodník vykládka. Tak, mám tady dva poslední, který musím sebrat. No a dívej se, oni to budou mít teda jako raz, dva zmotaný. To jsem ani nečekal, že to půjde tak rychle. No a já mám vlastně tady jako zajímavou věc, to si můžeme ještě ukázat. V rámci toho autodrivu tak mám tady tu sekačku, já jsem si schválně to tady nechal takhle, že vám to ukážu. Tak, pojďme ji vyčistit, pojďme ji umýt. Tak, pojď holka. Vyskoč. Vezmeme papku. No, to je jak prase. Tak, pěkně to ošplochneme, opláchneme. Jo, jde to je fajn. No, hnedka to prokouklo. Tak, já vám ukážu něco, co ona umí. To je teda, jako musím říct, že parádička. A sice, ona umí na to místo zaparkovat. Tak, dostal příkaz zaparkovat. No, tady si schválně tak počkáme. Já si trošku vyběhnu nahoru, ať to vidíme. Počkáme, až ona to objede. A hezky nám tady zaparkuje. Už tam jede vzadu, otáčí se. A přesně na to místo, odkud jsme vyjeli, tak ona už umí zaparkovat. Trošku, jako chvíli mě to trvalo, než jsem mi to naučil. Jo, to máš jak psa. A dívej se. Paráda, už zpomaluje. No, tak s těma brzdama bys mohl trošku opatrnějíc, nebo mohla, to bude asi spíš ženská. Tak, najede si a couvačka. No, je to. Hele, tak toto je hodně dobrá vychytávka teda, jo. To musím říct, že pro takový stroje, který mají tady takové svoje jasně daný místa, tak to je super. Jo? A máme ju na místě. A už nám přijel i ten T8380, což je ten New Holland, tak už nám sem přijel, takže pojďme vysypat poslední várku, prodat. Naskočí nám nějakých 60 a už to vidím, že teda prodáme toho Zetoráka. Jasán. Odpracoval, ale na takový malý, pro takový malý traktory tady prostě není místo. Jasán. Tak, posložíme ho. Takže 159 tisíc. Uf, tak, pojď. Hele, ty se vrať zpátky zase na to pole číslo 36, jo. A my teda pojďme, já prodám tady toho, jak on se jmenuje, Zetoráka. Toho prodám. Ježišmarja, jsou vysoko. Tak, šups. Takže toto prodat. Oprav, chceš prodat toto vozidlo? Jo, to se asi ptá, jasně. To se ptá i u toho, u traktoru na vozidlo. A prodat za kolik to prodá? Za 42. Takže prodat, jasný. Tak, máme 201. No, to není úplně,
To úplně není tak, jak jsem si představoval. Pojďme se na to mrknout, za kolik mají fakci teda toho case za 160, ale to je 340 horsepower, takže já bych chtěl určitě 435, no tak to bych chtěl 100%, 435, to je jasný. Teď design, já bych chtěl americký. Já se ten americký, tady se mění co? Tady se mění jenom tam ty blikačky. Jo, nic jiného se nemění, ještě se podívám vzadu. Jenom ty blikačky, jenom tady toto. Tak to si tam nechám ten americký. A nastavení kol, to je docela ještě, toto nechci, já vím, co tam chci. Závaží vzadu, do toho se ještě vlízám, jo. Široký pneumatiky a závaží vzadu, do toho se vlízám. Asi to nechám takhle. Už tam, ne, širší, ne, tak závaž, toto takhle nechám. No navigaci na tu kašlu, jo, upevňovače tříbodový, přední závaží 435 kg. Hele. Jo, takhle. To jsem nevěděl. 980 kg je přední závaží, tak mám si to tam, no určitě si to tam dám, nebudu to muset aspoň sundávat, já tam nebudu nic dávat dopředu. Tam byl ten upevňovač, což je vlastně lepší, že jo, než závaží. A závaží si na to koupím, jo, to udělám to takhle, Tak jo, hele, takže berem tady tohoto, Case Magnum AFS Connect Series a bude mít 435 horsepower, tak to bude můj nejvýkonnější traktor. No, hele, jdu do toho. Já vím, že vy budete mít plno dalších návrhů, co bych měl koupit, ale mně se to prostě líbí. Bezvadný, hele, kola už nebudu řešit, tam nechám stejný. Navigaci zatím nepotřebuju, nepoužívám, jasný, berem, jdem do toho. Tak, a kde pak ho máme? Tam ten už jeden to má hotový, tady. No, to je vončo, kámo, to se mně líbí, ty se mně líbíš. No, tak to je zvuk, ty brďo. To je zvuk, super. Super duper. Takže to je parádička. Hele, byl fakci za dobrou cenu, tak proč ho nekoupit, že jo? Tak o tom jako ani nedejchám. A já teda ještě bych potřeboval získat tak 50 tisíc, abych mohl koupit ten jeden kultivátor. No, uvidíme. Ještě tam, hele. My můžeme samozřejmě, jak jsem říkal, mám nějaký chleb, no jasně, těch chlebů bude dost. Hele, prodáme chleby, to bude 30 tisíc, jestli nazbíráme 10 chlebů, máme tam nějaké sejra. Takže myslím si, že to ještě zvládnem. Tak. Tak, pojďme si toto posunout, ať tam... Tak, pojď to připojit. A teďka šup z ty chlebajzny. Tak, chleby máme, to je zatím jako zhruba za 3000 se prodávají ty chleby, takže tu máme 12. Hele, ty sejry, kolik bude za ty sejry, to bude další, tyjo. Kolik je za ty sejry, schválně podíváme se, kolik je za sejra, to je tady. A já vím, že není úplně nejlepší doba na to prodávat sejra. 3000 je za sejra, tak to jdem. Hele, to tady, to jdem, takže to bude... Další. Tak. Hele, něco tam máme naložený.
Chleb je za 12, sejr je za 15, to je 27, toto budou za 3, 30, no mám 37, já potřebuji pajcku nazbírat, no. Tak necháme ho dojet tady na sirárnu, sirárna 2, tam ještě zajeď, kámo, a já musím tady tohoto pustit, nabírat ty balíky. Tak, pojďme mu dát úkol. Takže, tralala, trasa, šups, vymazat aktuální, nahrát, aktivovat, jasán. A teďka ti dáme, že ty, kámo, začni na prvním bodě, no a on nám to začne pomaličku sbírat. Mezitím teda, jasný, tady je. Počkej, tak tady jsem nasedl do špatného, já jsem chtěl do tady tohoto samozřejmě. Kámo, ty dostaneš úkol a sice musíš dojet, hele, přijeď do Kravína. Tak, přijeď do Kravína. Jeď. To bychom měli a ty bych chtěl, abys pokračoval dál, kamaráde. Na nejbližším bodě začni dál. Tak, to máme, takže ti tam budou jezdit. Já sám ten frčí, tento taky frčí. No a my teda ještě něco naložíme, já uvidím, co tady bude. Tady tě už jako v rámci úkolu vypnu. A já si to tam najedu sám, jo, protože ty bys mě tam najel taky jak třeští prdlo. Je tady něco, no něco tady je, ale já nevím, jestli to bude stačit na 40 tisíc, no, hele, blbě se mě to tady nakládá, ale jedna sejra a už se nám tady dělají jenom másla. Takže už tam ty sejry spadly. Ne. Dobrý, jsou tam. Zase másla, tyjo, to jsou samý máslo, co toto je? To je zvláštní samý máslo. Sakry, škruciš. No a nakonec tam toho bylo dost, čiveče, sejdu je za 33 tisíc, no to bude dobrý, tohle, tak to když prodáme, tak to nakonec nebude zas tak hrozný. Tak pojďme, prodáme to samozřejmě pochopitelně u Jardény, u Jardénky to prodáme a koupím ještě jednu věc, kterou jsem si chtěl koupit a to je druhý kultivátor. Dneska už to asi teda kultivovat nebudeme. Vidím, že to už asi nestí... Pozor. Jsem se chtěl podívat, jak to tady vypadá vevnitř. A samozřejmě, že s tímto teda traktorem bychom to měli vyjet úplně nádherně k té Jardéně, jo. Tam počítám, že to pojedem ty brďo jak namazaný blesky. Hele, mají tady pěkný ten informační panel. Nevím, co to jako přesně tam ukazuje. Tady jsem mohl ještě pro chleby, ale už to dobrý. Já jsem si prostě chtěl koupit nový traktor, udělat si radost. A zase jako s těma penězma nejsou až tak na štíru, je to pohodička. Už mám třeba koupenou tu sečku, že jo? To jsem možná vám ještě neukazoval, jak jsem o ní mluvil, ten secí stroj, tak ten už mám ten nejlepší, co se dá koupit. Myslím si, že má 15 metrů toho setí, má tam i zrovna to hnojení, ale já před ním potřebuju skultivovat. A mám jeden ten kultivátor a chtěl bych to kultivovat dvouma traktorama zaraz, takže proto vlastně potřebuju prodat ještě tady toto, abych mohl začít s tou kultivací. Tak, pojď. Ale když to vidím, tak jako tu kultivaci začneme v příští epizodě a pěkně pojedeme dva traktorky na jednom poli. Tak, stůj. Potřebuji se dostat. No, úplně nádherně, ještě tamto. Ještě tady toto jedno potřebuji prodat, ono jak je to tady. Tak, teď se to prodá. Tak, hele, jsme na 70, tak to je skvělý. Tak, pojďme poslat tady kámoše domů. No, jsem vzal trošku z ostřejí. Tak, takže domů znamená Kravín.
Tady máme, koukám, balíky už se nám sbírají, takže pojďme pomaličku vysypávat. No, to je pohoda, to je pohoda. Tam ještě mám zbylý dva. Tak, pojď. Jo, to musím říct, že teďka ty balíky se mě už dělají trošku líp, než to bylo předtím. Tak. Ještě ho neumím teda, no ne, nebudu to dál komentovat. Tak, pojďme, vysypáváme. Mezitím tady, jo. Tady s tebou, šups. Tak. Toto. Jestli s tím dokážu nadsouvat, ono to bude jako docela voříšek pro mě. Ale jo, půjde to, půjde to. Pojď. Ještě trošku. Ještě dopředu. A teď nadsouváváme. Tak. To mám. Vezmu si tady ten... Co to je? Kultivátor, přesně. Nevím, jestli to je na něho dobrý kultivátor. Podívám se, kolik ten kultivátor potřebuje koňáků. No, teď si říkám, potřebuje 320, no. 320 a to tady ten klas nemá. Tak ty ne, kámo, ty to nepojedeš. Ty to nepojedeš, ty tam pojede někdo jiný. Takže ty si tady odpočneš. Mohl by tam mít samozřejmě ten druhý. Tak. Tento dojíždí, tento tebe můžu. Tak, tak, jsem se trošku zarazil, protože mi to nešlo zvednout zpátky. Pozor! Jasán. Podle mě ty máš pokračovat tady. Takže... Budeš pokračovat na posledním ne, ale na nejbližším. Což by mělo být tady rovně. Jasán. A teďka tebe. S tebou. A možná tady už přijíždí ten traktor. Takže počkáme, až on si tady udělá tu moji klasickou krobotovou osmičku. A to není osmička, ale... Tak. A hele, tak... Ten kultivátor, ten nákup a tu kultivaci teda uděláme v té příští epizodě. Dneska jsme koupili nový traktor, což je ten tady ten červený, ty brďo, já si úplně neuvědomuji, jak se jmenuje. A příští epizodě já si to nachystám a začneme s tou kultivací na poli číslo 33, já už je doma. Tady je vlastně vidět i ta moje nová sečka. Tak, tebe, pojď. S tebou, pojď si už naložit, protože to je ten John Deere, ten má 373 koní, takže ten to zvládne úplně na pohodu. S tebou tady takhle vyjedu a tvým úkolem je dojet, připravit se k poli číslo 33. Tak a OK, hele, takže jak říkám, já už to nebudu víc natahovat, přece jenom měli jsme toho dneska hodně, máme nový traktor, tady ten Case a v příští epizodě s ním a s tím John Deerem budeme kultivovat naše pole číslo 33. Když posunu dobře čas, tak bychom tam mohli možná i sít, uvidíme. Takže, hele, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn, no a já se budu těšit u další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Mějte se fajn a zatím čau.